Já si myslím, že postmoderní společnost přinesla velmi zajímavé věci. Pač moderna byla jakoby trauma. Zkrátka moderně jsme měli nějaké jasné povinnosti. To bylo docela příjemné, třeba v umění speciálně, pač jsme měli jasné postoje, vyhraněné, byla to nějaká, jakoby, byl tu protest. Ta postmoderna, jako tam protesty vyvanuly. Tam chybí nějaký generační konflikt, to vlastně dneska neexistuje. Dneska jsou tedy tak rozdílení, že tam nevzniká ani konflikt. Jo. Čili, ale moderna na druhé straně přinesla určitou svobodu, jakoby zvýšila pocit osobní odpovědnosti. Moderna se přinášela velký vlny nějakých, to postmoderna vlastně ne. I ty módní trendy jsou tak krátkodechý, takže vlastně se jim nemusíme podlíhat. Ale o to víc musíme být osobně zodpovědní. Čili mně připadá to, co se stalo v postmoderně, to znamená, že jsme se vymanili z těch schémat moderny, docela přínosný. Ale samozřejmě, jak to zvyšuje nároky na osobní odpovědnost, tak to spoustu lidí není schopno žádným způsobem absolvovat. Takže ty devalvujou a vzniká, že taková ta postmoderní letargie, taková ta neschopnost čehokoliv. Dá se tato letargie nějak pojmenovat? Máte proto nějaké osobní pojmenování? Nebo nějaké nemám proto žádné pojmenování, já je ani nehledám. My ho hledáme právě, tak proto se ptám. Tak si nějaký vymyslet, já myslím, že to je úplně jedno. Je to úplně jedno. Tak jak, co je Bůh? Nekonečno, zákon, velký třesk? Je to jedno, jak tomu říkáme, jo? Rozumíte? Moji žáci mladí dělají kopie třeba barokních obrazů. Dělají kopie, protože nechtějí vytvořit kopii, jako aby něco s ní udělali. Chtějí se o tom něco dovědět. Takže nedělají kopie pro kopie, ale třeba dělají kopie, aby se naučili něco, co tady existovalo, co mělo nějaký řád, co ty lidi ovládali. Jo, to znamená, že už je nezajímá jako za každou cenu něco říct a vyjádřit. Ale naučit se něco, naučit se ten proces, což třeba vymizelo, to umělecké školy vůbec neznají dneska. Kreativita je něco, co dneska je zaklínadlem, všechno musí být kreativní. A originální. Tak. To jsme mysleli, že přestalo, pak o tom se přestalo mluvit, jo, v 80. letech, když jako se objevila postmoderna, to začalo už na konci 60. ale to je jedno, tak obecně lidi se s tím seznámili v 80. letech, tak vlastně se originalita popírala. A lidi záměrně chtěli být neoriginální, jo? A to je také druh originality, jo? Ale dneska si myslím, že už originalita není možná tak velkým traumatem, ale spíš taková výjimečnost, jako kam až můžeme dojít, co všechno si můžeme dovolit. Ani to nemusí být originální, ale to musí být o něco drastičtější, o něco otevřenější, jo. Kálet na jevišti to už je nuda, takže myslím něco dalšího, nevím co.